násobení číslem 2, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Jdeme na slovní úlohu. Na stole je šest košíků. Do každého košíku dáme dvě jablka. Kolik jablek potřebujeme? Tak, počet košíků. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady to máme také pěkně zapsané. Zapisuji 6 jablek v jednom košíku. Takže do každého košíku dáme dvě jablka, čili po dvou tam budeme. No tak je tam dáme. Dvě jablíčka a dvě jablíčka sem taky. Tady dvě jablíčka. Tak, a abychom zaplnili všechny košíky a do každého košíku dali dvě jablka. Kolik jablek potřebujeme? No, můžeme to počítat. 2 a 2, 4 a 2, 6 a 2, 8 a 2, 10 a 2, 12. Dlouhým příkladem na, na sčítání, ale my to napíšeme příkladem na násobení. Kolik je košíků? 6 krát v každém košíku dvě jablíčka. A já jsem to před chvílí posčítal, takže, takže 6 krát 2 rovná se 12. Kolik jablek potřebujeme? Potřebujeme 12 jablek. Potřebujeme pod -se -je -me teď se vrátím, abych tam měl všechna znamenka. Potřebujeme, potřebu. Jeme 12 jablek. Jabl. Dobře, už vím jak. Já b l jablek Aby se mě tam nezatoulalo nějaké písmeno. Na konci věty. Tečka. Potřebujeme 12 jablek, abychom do šestí košíků dali vždycky podvou. Máme všechno znázorněno, vypočítáno i napsaná odpověď. Hm? Tak se do toho dejte.